Na žáky základní školy Havlíčkova v Litoměřicích čeká překvapení. Až se výuka vrátí k normálu, budou moci děti z druhého stupně využívat z brusu novou kuchyňku, dílny a učebnu přírodních věd. A to díky dlouho plánované a právě dokončené rekonstrukci. Já bych chtěl připomenout, že vlastně školství je asi naše parádní disciplína ve městě, i když teda teď je to trošku bez diváků i bez soutěžících, ale doufám, že se to brzo změní. A právě tady jsme proto, že asi za mnou možná diváci vidí novou kuchyň. Je to vlastně další pokračování, zlepšování školského prostředí pro děti. Bylo to podpořeno z místní akční skupiny a vlastně čekáme, až se tady objeví děti, aby mohli nám uvařit něco dobrého pod samozřejmě dohledem zkušených pedagogů a doufáme, že to bude brzo. My se podílíme jako město tím, že připravíme projekt, připravíme spoluúčast a i dohlížíme částečně na tu stavbu, ale velký díl zodpovědnosti je samozřejmě na paní ředitelce, která to zvládla bezvadně. Samotná rekonstrukce učeben trvala 3 měsíce. Na svou velkou chvíli prostory vzhledem k vládním nařízením a distanční výuce ale stále čekají. Učebny ještě nejsou pokřtěné, pouze pedagogové ty učebně navštěvovali, kteří je připravovali. Na děti se těšíme, věřím, že nové prostory jim budou příjemné, že se v nich dobře budou cítit a budou podávat i vynikající výsledky, nejen v rukodělných pracech, ale i že se něco dobrého uvaří. Dílny i vaření jsou u dětí většinou oblíbené a jak je vidět, vzpomínky z těchto činností přetrvávají celý život. Na dílny mám úžasné vzpomínky na pana Petráše, když jsme uhýbali před letícími předměty, na to vzpomínou si někteří ostatními spolužáci. Tak v době, kdy já jsem navštěvovala základní školu, tak mám akorát sdílen a mám je mlhavé, kdy jsme museli dělat nějaké dřevěné krabičky a stále se mi to nedařilo, takže jsem byla z toho nešťastná a další, co jsme vyráběli, bylo, že jsem musela ušít rukavici a to byl také problém v té době. Novou kuchyňku na základní škole Havlíčkova bude využívat také Dům dětí a mládeže Rozmarín v rámci kroužku vaření. Do kuchyně se podívají také seniori z domova Utrati, se kterými 7. základní škola spolupracuje. Žáci, babičky a dědečky navštěvují a získávají od nich mimo jiné mnoho receptů. Některé z nich si tady, až bude doba příznivější, společně uvaří. Po dokončení nových učeben ale vedení školy rozhodně neskládá ruce do klína a již plánují nové projekty na vylepšení školy. Škola má velké plány, nevíme, jak se nám je podaří všechny připravit. V nejbližší době chceme zrekonstruovat počítačovou učebnu, protože digitální technologie na ty se teď vlastně vzdělávání zaměřuje, ale protože jsme i sportovní škola, tak sportovní ovál držíme si palce, aby jsme byli vybráni a mohl se dokončit, jinak venkovní prostory jsou rozsáhlé a stále je co vymýšlet a zlepšovat.